Na zimním stadionu v Trutnově probíhá tradičně na začátku prázdnin hokejový kemp Ladislava Lubiny Wing 49CZ. Pojďme se podívat na jeden z jeho tréninků. Čau. Trutnovskou školou se letos protočí 200 dětí, které si tady zdokonalují hlavně svoje hokejové dovednosti. Tréninkovou práci podstupují na několika stanovištích i mimo hokejovou halu. Ale samozřejmě, že nejvíce kluci a holky těší, až vyrazí na led. Proč jezdíš na hokejový kemp? Abych nezamrznul, abych byl další sezónu v pohodě. Abych se doma neválel u televize a něco dělal o prázdninách. Abych se zkoušel novou výzbroj. Já bych taky přes prázdniny něco dělal a abych se tam něco naučil. Hokejisté jsou na kempu pod dozorem zkušených trenérů. Navíc u každé skupiny jsou i asistentky, které se o děti starají po celou dobu jejich pobytu. Jaký to je ukočírovat partu mladých kluků? Tak není to vůbec obtížné, jelikož jsou strašně senzační, hodní a jde vidět, že vytrénovaní a jsou naučení dobrému chování od svých trenérů. Trénink je zaměřen na herní činnost jednotlivce, zejména zdokonalování techniky hole a zdokonalování bruslení. Trénink je většinou rozdělen do třech skupin, kde v každém pásmu má trenér na sebe 5 až 6 hráčů a v každé třetině se provádí jiná herní dovednost. Ty kluci zde nejsou poprvé, většina z nich už je tu po třetí, po čtvrtý, takže už jsme na sebe i docela zvyklí, takže už víme, co od koho můžeme očekávat. Tak hop! Pořád pozadu, bez rukou. Výborně, gol. Tak, to je ono. Brusli s ním. Co tě na tréninku nejvíc bavilo? Tak mě nejvíc baví kličky. Tak asi to první cvičení, to jeden na jednoho, přitahování a takhle. Cvičení jeden na jednoho a povolání ruky. Mě nejvíc na tréninku bavilo, když jsme jezdili cvičení jeden proti jednomu. Já totiž hraju obránce, tak prostě potřebuju to do sezóny. Nejvíc mě bavilo to cvičení na hokejku. Byly tam takový špalíčky dřeva a na ty jsme kličkovali, pak tam byli takový panáci a ty měli takhle hokejku před sebou a my jsme měli na ně dělat stahovačky a kličky. A za jaký klub by si chtěl někdy hrát? Tak určitě za Pardubice. A kdybych se dostal třeba do KHL a jel někam za Omsk. A New Jersey Devils. Já bych jednou chtěl hrát za New York Rangers. Za Atlantu. Hokejový kemp se letos uskutečnil už po 8. Co na jeho průběh říkal Ladislav Lubina? Můžu zkonstatovat, že jsme spokojení a že jsme tu práci, kterou jsme si naplánovali, takže jsme splnili nebo ještě pořád plníme a věřím, že ty oblasti, co jsme trénovali, tak bude na dětech znát, že se zlepšili. Budu rád, když rodiče poznají, že děti lépe bruslí. Tak se člověk hodně naučí. Kemp je super, už jsem tady druhým rokem a doufám, že příští rok pojedu zase. Za 8 let existence prošel hokejovým kempem téměř 2000 dětí. Pro Trutnovinky.cz Michal Bogáň.